Pro mě biznis je největší fight odvěta století. To je pro mě velký biznis. No a potom uvidíme. Já nemyslím na to, co bude zítra, protože zítra tady nemusím být. Já žiju ze dne na den, takže teďka mě čeká velký plán, velký biznis a co bude potom. Já nevím, co vymyslím. Hele, takovýhle pitomce za mlada jsme mlátili zadarmo a dostat za to pár milionů, proč ne? Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Dnešným hosťom diskusného klubu Šport je Carlos Terminator Vemola. Ahoj, vítaj. Čau, čau. Carlos, ty si mal teraz kondičný tréning, tie rozhovory, ktoré si absolvoval, tú šnúru k filmu, to bolo asi za kľudných podmienok, nie? To si netrénoval vtedy. A proč bych nemiel trénovať? Nebo? Keď si chodil z jedného rozhovoru na druhý. To som chodil medzi tréningom. Jako teď. Jako teď třeba s tebou. Taky úplně nemám náladu dělat rozhovor, ale tak to prostě musí být, no. Když buduješ velký fight, teď jsem dodělal trénink a dělám rozhovor s tebou, tak já nevím, co tě vede k tomu, že si myslíš, že když jsem dělal rozhovory s někým jiným, že jsem předtím netrénoval. Teď jsi mě viděl, že jsem dotrénoval a stejně tak probíhaly i ty ostatní rozhovory. Musí se trefit mezi tréninkama. Co ti dala ta šnura vlastně toho, keď si mohl stretnout přímo tých divákov a tvojich fanúšikov, obchádzal si kina po celej republike? Hele, ta šňůra mě dala hrozně moc, dala mě neuvěřitelný náboj, protože já jsem byl zrovna po prohře a nebyl jsem v hlavě na správném místě, což nikdy nejsem, někdy na něčem tvrdě makáš celý život a pak to posedeš během pár vteřin, to se mi přesně stalo v tu aréně. A pamatuju si, když vlastně tenkrát prohrál Attila Vek před naším zápasem století, tak mi říkal, že se mu zdá, že se od něj fanoušci odvrátili a nikdo mu nefandil, nikdo mu nepsal a tak dále. A i se k tomu párkrát vyjadřoval a mně se stal opak. Já jsem byl na šňůru a byl jsem až překvapený, kolik lidí chodilo a úplně ignorovalo tu prohru a každou premiéru jsem měl vyprodanou a museli jsme otevírat sál a to právě byl ten moment, kdy jsem věděl, že teď nemůžu přestat makat. Teď mě čeká ten závěr kariéry a teďka ty fanoušci jsou pro mě takový motor, to, co mi to dává, takže jsem rozhodně neměl nějakou, jak ty říkáš, klídek, že bych netrénoval. Naopak jsem do toho tréninku přidával a šlapal jsem víc, protože jsem od těch fanoušků měl neuvěřitelnou motivaci. OK, my keď jsme se bavili ještě dávnějšie, vlastně jeden z těch prvních rozhovorů, tak si povedal, že taká náhoda se stane raz za 100 rokov, proto to byl zápas století s Attilom, takže stalo sa to druhýkrát, stále si stojíš za tým, že to boli nejaké lucky punche z ich strany, alebo máš pocit, že už tam vidíš nejaký pattern, že dajme tomu tento tým bojovníka ťa dokáže poraziť? Ale to som samozrejme říkal vždycky s úsmievem. Ja, když jsem nokautoval Langra v Bratislave, tak Pirát před naším zápasem říkal, že to byl lucky punch, že to byla náhoda. Za mě to nejsou náhody, za mě to je opakovaná kombinace, kterou děláš na tréninku dnes a denně. A Pirátu opakovanou tu kombinaci taky dělal dnes a denně a v tom zápase mu vyšla. Bohužel takový MMA a vyšlo mu to, takže určitě to není náhoda, jak říká Pirát, protože to je něco, co trénuje každý den. On to na mě trénoval a já jsem mu to sežral a mu to vyšlo, on to trefil. No. Ok, takhle. Nešlo v obidvoch tých zápasoch iba o to, že si zostal tak dlhšie v postoji s supermi, ktorí sú skúsenejší? Ale to už je úplne jedno. Zaujímavé, že ako si to zanalizoval? Ja som to nezanalizoval nijak. Prostě to je MMA a tam hele, máme všichni kolem 100 kg, když jdeme do toho zápasu, když se trefíš, tak se trefíš. Prostě se trefil. Co s tím mám dělat? Dneska už to nějak nevrátím a rozhodně to není tak, že bych tam udělal nějakou chybu, že jsem dlouho zůstával stát, ale prostě jsem takhle chtěl zápasit. Byl jsem si sebejistý, že když se dostanu do problému, že ho hodím a bohužel jsem se do problému nedostal. První rána zrovna mě to vyplo. Nebyl jsem v nějakých problémech, že bych byl pod palbou, že bych byl pod tlakem a musel to nějak přehodnotit. Takhle to prostě je. Ty si o Pirátovi ještě když si hovoril, že je fejkový šampion, čo sa dosť dotklo, na to aj reagoval. Chcel by si ešte nejaký rematch? Akože ja viem, že chceš po zápase s Attilom ukončiť kariéru. Na rematch už není prostor a v živote, když uděláš tolik chyb, nemůžeš každou opravovat. Já po zápase za Attilou končím a to, že jsem říkal, že je fejkový čemp, on nikdy neměl opravdový pás, měl prozatímní pás, to doteď platí. Já jsem měl opravdový pás, Kinco má opravdový pás a pokud myslím si, že tím, že mě porazil, tak má krásnou šanci, aby mu OKTAGON dal šanci o titulový zápas. Takže,
se tím opravdovým šampionem může stát, může se o to pokusit, ale zatím opravdový šampion oktagonu ještě nikdy nebyl. Já jsem si všiml jednu věc, aj po zápase s Attilom, aj po zápase s Pirátom, ty si vlastně nezostal na pozápasový rozhovor, tak jako to robia, ako sa to robí, dajme tomu v titulových zápasoch, že ostanú obidvaja. Prečo? Bolo to tak, že si bol nejakým spôsobom otrasený a nebol by si schopný, lebo je to také nezvyklé, vieš, väčšinou aj tí súperie, keď prehrajú aj o titul, tak tam zostanú. Nezvyklý to môže byť, ja si to každý dělá, jak chce, ja si to dělám po svým. Ja celý život MMA dělám po svým a myslím si, že ho vedu správným směrem. Pokud tu chvíli jsem out a nevím, kde jsem, nevím, co jsem, nevím, co se stalo a nevím, co mám říct, tak nevím, co bych tam chodil něco čochtat. Já to těžce nesu, já to MMA tady budu dlouhý roky, udělal jsem proto víc než dokoliv ostatní, a když se na to necítím, tak se na to prostě necítím. Až se to někomu nelíbí, tak jedně políbí prdel. Jde skoro to, že většinou v těch zápasoch aj zostávajú, vieš, či napríklad nemáš nejaké odozvy z tých zápasníckých kruhov alebo tak, lebo stane sa proste, je to úplne bežné. Bežné? Co sa stane? Ako keby aj tí, čo prehrajú. Tak ať zostávajú. Ja som nechtiel zostávať. A co? Ja sa len pýtam. No a ja ti na to odpovídam a mne to začína vadiť, tak sa na to ako furt ptá. Ja som v tú chvíli proste sa necítil. Nevěděl jsem, kde jsem, probral jsem se, nevěděl jsem, co se stalo, tak tam budu chodit a budu tam něco čochtat. Ale to není jako povinnost na tu tiskovku jít. Když se cítíš, tak tam něco je říct, když se necítíš, tak tam nejdeš. A nevím, že se na to jako furt někdo dokola ptá, tak jsem nešel na tiskovku. Vyjádřil jsem se k tomu milionkrát, potom vyjádřil se k tomu teď. V tu chvíli jsem se na to necítil. Nehledě na to, že jsem jel do nemocnice, byl jsem u doktora a tak dále. Okay. Ty hovoríš, že na rozdiel od Attily, ktorý oddychuje, ty si stále pod parou, lebo zápasíš niekoľkokrát do roka. Mení sa teraz nejakým spôsobom tvoja príprava, keď teda sa blíži ten fight s Attilom, alebo ideš to isté, čo si išiel doteraz? Hele, ono starýho psa novým kouskům nenaučíš, to je ako, abys všechno najednou změnil a překopal. Samozřejmě, že dělám úpravy. Jednu z úprav si viděl právě teď, mám nový kondiční trénink, mám plánovaný nějaký kempy, když něco posledeš, tak něco málo musí změnit, ale úplně překopat během 5 měsíců fightera, který zápasí přes 30 let, nejde, takže úplně jako drasticky brutální změny dělat nebudu. Spíš se vrátím k těm starým kořenům, budu trénovat víc Landu Shoot Fighters, kde jsem delší dobu nebyl a tak dále a tak dále. Nevím, či si viděl rozhovor Alexandra Usyka s Tysonem Furym, to má být největší boxerský zápas možno recentnej histórie. Určite. No a Fury hovoril, že koľko sa teda budú pripravovať na zápas. A Fury povedal, že jemu stačí, dajme tomu, že 5 týždňov. Že on nie je profesionálny športovec, že on fajtuje proste celý život a že nie je nič viac, čo by natrénoval za takúto dobu. Je to podobný taký princíp, ako podľa teba aplikuje Attila? Že už sa nafajtoval dosť a teraz mu stačí, dobre, tak v jeho prípade to bude, dajme tomu, tých 5 mesiacov. Keď to porovnáš to, že byť stále pod parou versus pripraviť sa takto na ten vrchol. Lebo hovoril si, že Attila vie sa pripraviť, môže byť oddychnutý, môže toto byť výhoda alebo nevýhoda na jeho strane? Ja to musí vedieť asi on. On byl v živote tolikrát v ringu, že musí vědět, co mu vyhovuje. Já si myslím, že to vůbec nemůžeš srovnávat s Tysonem Furym, protože Tyson Fury měl snad zápas před 2 měsícema, ne? Nebo není to tak dlouho, co šel z Naganu. Takže Tyson Fury jste... Tak ale on tiež hovoril, že ani na něho se nějak extra nepřipravoval. Ale říká mu, že co chce, ale... Že máme se pozrieť na to, jako vyzerá, jak je tlstý a podobně, že to prostě vždycky, ukazuje, to bylo vždycky, to jsou, jako já tomuhle úplně nevěřím. Vypadal nějak rapidně jinak, než když šel s Kličkem nebo když šel s Wilderem. Nemyslím si, že vypadal úplně nějak jinak. Attila Vek vypadal úplně jinak v zápase, když šel tenkrát na Slovensku, kdy prohrál a potom když šel se mnou. Ta postava se mu proměnila brutálně. Podívej se na něj teď a počkej v létě. Zase se promění brutálně. On bude muset začít něco dělat. Jestli je to pro něj výhoda to, že odpočívá, nebo to uvidíme až v tom zápase. Já nevím. Každý má nastavený jinak mindset. Já to můžu jenom obdivovat, protože já bych to nedokázal. To, co dělá Attila Vek, já bych nedokázal. Já potřebuji furt makat a dřít, abych dokázal jet dál. On, když má takhle dlouhou pauzu, teď se do toho vrátí, on bude strašně trpět. To je strašný nekomfort, strašný nepohodlý a bude mě nenávidět, protože on teď žije pohodlný život a teď mu začne peklo. A po tak dlouhé době se do toho vrátí jako klobouk dolů. Já to obdivuju. Možná i proto, že on hovoril dlho
že on vlastne všetko získal, ty si všetko stratil a on vlastne už týmto zápasom má ním podľa teba ešte aj on čo získať? Ale má tím co získat úplně to samé jako předtím. Teďka ho zase může hodně lidí odepisovat, že už dlouho nezápasil a tak dále. Nikdo od něj nic nečeká, to no, ani v tom prvním zápase to od něj nečekal. A kdyby znovu vyhrál, tak zase obrovský boom, zase obrovský hype a mu to stačí jednou za 5 let a může dožít do konce života. A tomu jako každopádně musím překazit. Já chci ukončit kariéru ve velkém stylu a ne prohrou. Je pro těba také zadozučinění, že to bude na fotbalovém štadioně? Ale to si myslím, že za tu moji kariéru je úplně nejvíc a proto já už nemám asi ani důvod pokračovat. Já musím vidět ten důvod, proč to chci dělat, ten oheň, dokazovat nějaký věci. Šampion střední váhy v oktagonu jsem byl, šampion polotěžké váhy jsem byl, na zimákách jsem zápasil, v hotelech jsem zápasil, v O2 areně jsem zápasil. Kde jsem ještě nezápasil je fotbalový stadion. V UFC jsem byl, už jsem starý, už asi nemám takovou formu, abych se tam vrátil. A co můžeme udělat potom víc než fotbalový stadion? Do té doby, dokud neopraví Strahov, tak tady nic není. Takže si myslím, že si potom můžu sednout zpátky a říct, byl jsem u všeho velkého, co se v československém MMA dělo, tak jsem byl. Moc by mě mrzelo, kdybych ukončil tu kariéru a ten fotbalový stadion přišel potom. Tím, že přijde, tak si myslím, že mám všechno splněno, všechno odkliknuto a potom si můžu sednout jako Acelka dál a sledovat to malinko povzdálí a věnovat se jiným věcem. Ty hovoríš, že trošku ti chýbalo v tom filme o tebe to, ako sa premenila tá scéna po tvojom zápase s Monstrom. Cítiš ako keby, že nemáš, že ti ľudia nedávajú taký kredit alebo taký rešpekt za to, čo si dokázal? Lidi mi dávajú kreditu až. Ja si myslím, že lidi mi dávajú tolik kreditu, ktorý si ani nezasloužím. To, co sa dělalo na tých premiérách, jak bylo vyprodáno, jak tam bylo davy lidí, to si nikdo nedokáže ani představit, jak jsem se cítil, jak jsem si těch fanoušků vážil, takže já si jako na přízeň fanoušků rozhodně nestěžuju a že by mě někdo nedával kredit. Ale natočili to tak, jak to natočili, byla to režová verze. Ale ještě ty se trochu mám pocit, že tady kritizuješ. Ale tak nemůžu to jenom chválit. Tak je to film. A tak dobře, hovoril si, že nemáš z toho nějaké peníze, takže si jdeš tam vlastně. Přesně tak, ale nemám z toho žádný finance, jdu z toho jako divák a řekl jsem svůj názor. Hele, někomu se to líbí, já bych to možná udělal malinko jinak, důležitý jsou pro mě vždycky jenom výsledky. Byl to v Čechách 4. nejsledovanější dokument v historii a to mě strašně těší. To zase vidíš ten zájem těch diváků. Já jsem vlastně v závěsu za lidma, jako je Karel Gott a Václav Havel. To je prostě neuvěřitelný a myslím si, že před těma 15 lety, kdy jsme to začali točit, tak jsem o tomhle ani nesměl, že to uvidí tolik lidí. Já jsem si ani nemyslel, že to bude v kinech. Já jsem si myslel, že to bude nějaký YouTubeový dokument nebo něco podobného, co tady točíme. Teď mi dva vůbec nenapadlo, že budu objíždět premiéry a tohle. Takže to, že bych nedostával kredit od lidí, na to si rozhodně jako nikdy stěžovat nemůžu a nebudu. Dostal jsem kredit takový, který si zase ani nezasloužím. Ako jsi se cítil na Slovensku? Jaké byly ty reakce na Slovensku, když jsi byl? Hele, já si myslím, že skvělý a to mě až překvapuje, jakou já mám podporu na Slovensku, protože bych ji ani nečekal. Čekal bych, že prostě Slováci budou fandit Slovákovi, ale tolik lidí, který mě tam fandí, je až neuvěřitelný. Attila do tohto teda půjde zřejmě jako favorit, alebo nemyslíš si to? Ale je to úplně jedno, jak tam půjde. Ale je to na sázkovkách. Lidi, ať si vsadí na toho, komu fanděj. Mě dělo na to, že nevím, nepamätám si zápas recentný, možno s Kinclom by se o tom dalo polemizovat, ale myslím, že i tam si mal lepší kurz, kedy si vlastně ty išiel do něčeho jako underdog, že to bude taká nová situace, odkedy teda já například tě sledujem. Hele, nevím. Vůbec nic to neznamená. Myslím si, že Pirát šel do zápasu se mnou taky jako těžký underdog a podívej se, jak to dopadlo. A abych ti pravdu řekl, po 4leté pauze, myslím si, že horko těžko tam půjde jako favorit Attila Vek. Necháme se překvapit, ale nevím. Stejně si myslím, že ty kurzy budou minimálně vyrovnaný, jestli ne na mojí straně, ale vůbec nic to neznamená. Vůbec nic to neznamená. Ako jsi na tom zdravotně? Zdravotně jsem na tom, si myslím, že na to, kolik mi je let, na to, kolik mám zoperováno, na to, kolik mám odjeto, tak si myslím, že jsem velice dobře a jsem spokojený. Já vždycky říkám, že se srovnávám s autem. Můžete mít 2 roky starý auto, ale když má 500 000 na to, má 500 000 na to. Já nejsem tak starý věkově, ale mám na to opravdu hodně. Mám,
neuvěřitelné množství zápasů, za chvilku se pomalu blížím k 50 profesionálním zápasům, to se nebavím o těch neprofesionálních zápasům od 6 let, takže myslím si, že na tohle skóre jsem na tom zdravotně velice dobře. Ty si už dávno hovoril, že vlastně začínáš častokrát jen tým, že si zoberieš lieky na bolest, to asi stále platí. Ale taková moje každodenní rutina, že jdu dolů, vemu si prášky, ne na bolest, ale vůbec všechny ty vitamíny, magnézko, zinek. Dobře, doplňky výživy, to dajme bokom, prostě. Doplňky výživy, to dajme bokem, to není žádná firma, kterou bych tady propagoval, to jenom říkám, že tohle by lidi neměli podceňovat. A to jde s tím, já už bych bez toho jako ráno nevstal, já už to mám jako sugerovaný v hlavě, že pokud nevemu všechny ty doplňky výživy nevzal, tak mám pocit, že mě večer prostě se udělá špatně, jenom protože vím, že jsem si je nevzal, víš, takže to je všechno s tím, jak to máš ty roky zžitý. No, jde mi skoro o to, že vlastně keď športuješ a máš nějaký výkon, tak ty vlastně tu bolest, kterou by si mal aj tak v úvodzovkách cez deň, pretransformováváš do toho tréninku, ne? Že vieš, hlavně to tělo je rozjetý, je zahřátý, nebolí tě to, začne ti to bolet až v noci, až když si lehneš, až když začneš odpočívat, tak pak je to začne bolet. Mě celý den tělo nebolí, až když si lehneš, tak ti začne bolet tělo. Právě proto hovorím, že právě proto se tak zamýšlám, že ako budeš fungovat po tom, čo ukončíš kariéru. Že nechcem sa tam úplně, len toto ma zaujíma, prostě tento aspekt. Já jsem nikdy neřekl, že přestanu trénovat. Já nikdy nepřestanu trénovat. To je moje životní, já nevím, jak to říct, droga, moto, já prostě nedokážu přestat trénovat. Já doufám, že budu takový ten starý, fousatý, šedivý dědek, který bude ten monster, hej, čo tu běhá. Který bude dělat 50 chybů a všichni budou říkat, jo, ty seš frajer, že já nikdy nepřestanu cvičit, kulturistika je moje vášeň, já budu zvedat železa, já budu dělat jiný věci. Plno sportů, který miluju, na starý kolena se chci naučit tenis a tak dále, jezdím na snowboardu, takže sportovat jako budu vždycky. Sportovat budu vždycky, pokud mě zdraví bude sloužit, takže to jenom pojede dál, jenom to nebudu dělat profesionálně. Myslíš aj na tu biznisovou stránku věci, že čo tě bude živit? Samozřejmě, že myslím na biznisovou stránku věci a pro mě biznis je největší fight odvěta století. To je pro mě velký biznis, no a potom uvidíme. Já nemyslím na to, co bude zítra, protože zítra tady nemusím být. Já žiju ze dne na den, takže teďka mě čeká velký plán, velký biznis a co bude potom, já něco vymyslím. OK, budeme se na to těšit. Bola tu dost diskutovaný poslední zápas, poslední turnaj Clash of the Stars. Ty si tam bol tiež. Zajímá ma za prvé fakt, že tam zobrali Tadeáša Mavara Růžičku. To bol fighter, ktorý mal teda napadnúť tu niekoho, bolo z toho video, fightery sa k tomu vyjadrovali. Neviem, či aj ty si sa k tomu vyjadroval, to si nepamätám. Ale bolo z toho také pozdvíženie, že robia teda všetko pre kliky. Čo hovoríš na nasadenie takéhoto bojovníka do turnaja? Ja neviem, že tam byl, tam byl. No, myslím, že dostal bombu. A ešte pred zápasom, ako vchádzal do ringu. Asi to bol jeden zo skorších zápasov, možno si prišiel neskôr. Ani neviem o tom, že tam bol, takže si tomu asi nemôžu vyjadřovať. Ale to, co udělal, to si myslím, že musel odsoudit každý. On sám ví, že to je pitomost. Teď jsem někde čest, že za to byl dokonce odsouzený, takže to je stará záležitost, které už asi jako nemá cenu se vracet. Řešilo se to furt dokola. Jasně, tak jde mi skoro ten postoj, že či by, já nevím, profesionální bojovníci, například jako Jirka Procházka, tak který se k tomu, alebo aj ty, že či by jako nemali dát jasný signál, že toto je už prostě za hranou, že marketing OK? Za hranou to je. Jestli se ptáš na to, však on nenastoupil do profesionálního zápasu, já neberu Clash of the Stars jako profesionální zápasníky, to je nějaká show, to je nějaký cirkus a to, že se s nima nějak dohodnu, tak jako mají tam jiný blázny, to je jako... OK, že to je, bereš to jako prebláznou. Jasně, jako to není sport, to není, ale obdivuju, co dělají, jako mají sledovanost, to jak to dělají, ale nemíchejte to s naším sportem. To nemá se sportem vůbec nic společného, to není sport, to je show, to je cirkus, to je blázinec. Dobře, a když tam ty přijdeš, tak to nějakým svým způsobem podporíš. No jako show, ne jako sport. Proč bych to nepodpořil? Je to blázinec, je to něco, co ta společnost asi vyžaduje, protože jinak by neprodali 10 000 lístků za den, Ostravu by prodali za den. Je to bizár, na který lidi chtějí vidět, ale
Nepletěte si to s naším sportem. Či to už trošku nehrotě, vieš, že tam si dávají pepřáky počas. Ale asi to hrotěj, asi to hrotěj, ale dějou se jiný věci a pokud to má svoje publikum, tak se to bude hrotit dál, když to lidi přestanou sledovat. Ale já udivu to, jak to lidi sledují, jak lidi fandějí. A už jsem to, já tam chodím spíš jenom se podívat na tu jako atmosféru. Říkal jsem to s několika zápasníkama. Nikdy nám takhle nefandili fanoušci OKTAGONu. Od začátku do konce. Když jsi na kleši, od začátku ta hala fandí a skanduje. Pitomcům v podstatě. Frajerům, kteří jsou nesportovci, kteří netrénují, nesportují. Je to obdivuhodný. Lidem se to asi líbí, no ale je to show, je to něco jiného. No, neberme to jako sport. No skôr mi jde o to, že ty si viděl tu cestu prostě toho MMA, kdy vás brali jako nějakých arrogantných, nevím, možno někdo povie, že aj blbcov, alebo ja neviem. Ano, ale tohle není MMA. Tohle, ja viem, ale či si to ľudia potom nemiešajú, lebo tiež tam vidia rukavice, tiež tam vidia rozhodcu. Tak asi si to míchaj, ale ja práve tam chodím a hlásam, tohle není MMA, tohle není náš sport. Tohle s naším sportem nemá ani spoločného, je to něco jiného. Je to jako když jdeš do cirkusu, nebo jako když jdeš do divadla. Je to jako když jdeš, já nevím, někdo má rád punkovou hudbu. A mně to přijde jako blázinec. Ale nebudu říkat, vy jste blázni, protože posloucháte punkovou hudbu. Mně se ta hudba nelíbí, ale nemůžu jim říkat, že jsou blázen. Je mi to jasné. Jde mi jen o to, či to potom aj ten váš sport. A já ti říkám, že ne. Já ti říkám, že to, za mě to s naším sportem nemá vůbec nic společného. Pre tu verejnost, či ho to nediskvalifikuje v nějaké míře? Ne, nemělo by. Vůbec ne. Vůbec ne. Myslím si, že má jiný publikum. Jiný a Ondra Novotný jenom takovým přesvědčený. Jiný publikum sleduje OKTAGON, jiný publikum sleduje Clash of the Stars, mají mladší publikum, mají ty youtubery, teenagery, pubertáky a tak dále. Je to prostě jiný publikum, je to jiná věc, je to jiná věc. Ty předpokládám, že asi budeš za to, aby, dajme tomu, aj v OKTAGONě vystupili sem tam nějaké celebrity, že si dají nějakou challenge a tak, že to vás proč opět ne? Když to přitáhne lidi, tak samozřejmě, proč ne? Ale to je to samé, hele, lidi na to můžou nadávat, na ten Clash of the Stars a nemá cenu se o tom jak vůbec bavit. Ale pokud to lidi bude zajímat, budou za to platit, tak proč ne? Do amerického wrestlingu, což taky není MMA, je to show, je to úplně něco jiného, taky šlo plno celebrit, protože za to dostali zaplacený. Tak jako proč ne? Když za to vašich Mikulášek dostane dvakrát nebo třikrát tolik, než dostal v OKTAGONu, já se mu nedivím, že tam jde. Proč dobre, ne? Ty si hovoril, že těž by si šel, keby ti potom dobře zaplatili, jasně. Tak víš si představit, že úplně, že s hoci kým, alebo máš aj někoho takého. S hocikým, ale to úplně jedno, ať vymyslíš. Že s Bejrom zápas boxe a podobně. Úplně to jedno. Bejr, Kotlár, všichni, Benda, všichni proti všem, jak dělají. Všichni proti všem, to je jedno. Ať mě to zaplatí, můžeme dát fight. Bejr, Kotlár, Benda, všechny, koho tam mají, do jedné kluci a všichni proti všem. Proč ne? Proč ne? Hele, takovýhle pitomce za mlada jsme mlátili zadarmo a dostat za to pár milionů. Proč ne? Carlos, každý u nás má na záver priestor odkázať niečo našim divákom do tej kamery, nech sa ti páči. Ale ja, co môžu odkázať svojim divákom, jenom to, že si nesmírne vážim toho, jakou podporu mne dali, co se týče mojí tour k filmu Carlos, kolik vás to sledovalo, jak na Slovensku, tak v Čechách a doufám, že mne přijdete podpořit i na stadion v Edenu a že proměníme na Terminátorův kotel. Os.